Projekt na výstavbu blobu na Letné se opět vrací do hry. Pražský magistrát totiž nechá vytvořit takzvanou studii proveditelnosti. Materiál na jednání předložila končící primátorka Adriana Krnáčová. Já jsem to vnímala jako svůj dluh za to město, že to bylo takhle nějakým způsobem nešťastně odsunuto. Myslím, že Jan Kaplický je světový architekt a kdybychom měli tuto knihovní už postavenou, tak máme minimálně druhou významnou stavbu po Tančícím domě, na kterou by se mohli chodit dívat v podstatě nejenom turisti. Studie má posoudit, zda je výstavba na Pražské Letné možná. Za úkol bude mít například stanovit využitelnost objektu, výši stavebních a provozních nákladů, dopad na cestovní ruch nebo třeba harmonogram a přípravy stavby. Podle návrhu nového metropolitního plánu by stavba mohla stát na Špejcharu, tedy v místě, kde se s ní původně počítalo. Takže to, co vidíte vlastně bílé, to je dneska autobusové obratiště Špejchar, jsou tam i nějaké další budovy, tak to je to místo, pro které byla ta knihovna navrhovaná a to je opravdu zastavitelné. A to, co vidíte zeleně, to všechno ostatní s těmi tečkami, tak to je nezastavitelné, to jsou Letenské sady a tam by to stát samozřejmě nemělo. V podstatě tady, když v Praze slýchám nářky, že v podstatě není moderní architektura a že tedy v podstatě nemáme k tomu vztah, nejsme schopni to postavit, tak když jsme tu možnost měli tehdy někde v roce 2006, tak to nějako žalostně selhalo. Autorem stavby, která je nyní označovaná jako multifunkční centrum Oko nad Prahou, je zesnulý architekt Jan Kaplický. Ten s projektem zvítězil v roce 2007 v soutěži na podobu nové budovy Národní knihovny. Ze stavby ale nakonec sešlo. Natálie Forsterová, Televize Praha.